se obojím, ty vole, je to trendamer. Zajímavý. Asi trochu zapomněl použít ulty. Bych tipnul. Takovej skromný tip. Já si pro něho dojdu, ty vole. Neboj, neboj. Oni sem dali určitě vizi, ty vole. Jsou tam ve čtyřech, ty vole. Nebo? Teď až to. Tohle je ten pleb. Au, neubližuj mi, please. Ty vole, on tam položí ještě věžičku. No, prci, ty vole. Jsem možná tajmoval trochu hůř. To bolelo. Moje oči. My eyes. Co má Pája v břichu, povídej. Ty vole, Pája má v břichu, nebo spíše na břiše, jenom samý svaly, kamaráde. Pája vole fucking sixpack. 100% pure muscle. Jak si dopadl na Silvestra? Já úplně v cože? Co jsem slyšel drbit, tak prej tě ta holka nebyla schopná ze mě dostat. Jo? Ty vole. Mami! Co jsi se mnou udělala, když jsem spal na Silvestra? Pavelenko. To co jsi řekl, ty vole, to co jsi výblíl z pusí, Pavel Ledvík. Ne, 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 ty vole, ne, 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 ty vole, ne, jsem řek. Přestaň, Kateřino, ne, jsem řek. Nebudeme říkat tady to. Ty vole, ani omylem. A co ty vole, co tam ten týpek vyblil? I'm out. Fuck this. To je Gucci, I like it. Ty vole, jasný. Jasný, v pohodě. V pohodě. Jdu si tě přejmenovat na Messengeru. Ty vole, přejmenuješ si mě na tom Messengeru, na tohle to. Nahned dostáváš unfriend. I promise, ty vole. Jakože nahned. Nahned. Ty vole. Halo, halo, Flektor. No ní. Co je do píči tohle? Flektore, můžeš mi prosím tě říct, co tohle z toho je? Chceš mi to nějak prosím tě vysvětlit? Já čekám. Já čekám. Hičarová, pane Koš. Jděte do prdá! Všichni! Ty vole, proč mi tady začíná pípat telefon, že mi každej si mě přejmenovává na Messengeru, na fucking Pavelenko. Co to je, ty vole? Kučera, i ty? I ty, Brute? I'm dying, ty vole. I'm dying. Ty vole. No. I'm dying. Záchrana. Ahoj, babi. Nerušíš, prosím tě, babi, hele, jak se jmenuju, prosím tě? Pavel Klapan. A jak se jak by si mi řekla hezky, jakoby, křestní jméno, kdyby si mi měla říct? Hezky? Mhm. Pavličko. Děkuju, babi, teď si pomohla, teď si fakt pomohla, babi. Ahoj, co pak, jak se máš? Ne, nic, nic, pomohla si moc, babi, pomohla si. Jo, jo, je to pohodě, hele. Měj se, papa. Dobrý, no. Ježíši Maria. To je prdeli. No. To je vrití tohle. Já jsem dan, ty vole. Tak to je v háji tohle. To je prostě prdeli.
Babča hrozně zabila, ty vole. I'm dying, ty vole. Prostě, ty vole, to nemohlo dopadnout jinak, ty vole, tohle. To nemohlo dopadnout jinak, prostě. Takže to takhle prostě úplně zabombí, jakože. Ty kráso. Ježiš, ještě, že nikdo z toho nemá očot. Ty kokos. God bless. Ježíši Maria. Ježíši Maria, ty vole. Co to, ty vole? Tak to si robíš, prdel. To si děláš ze mě, prdel, ty vole. Ježišmarja, internet je takový krásný místo, ty vole. Pojď.